je od špičky. Jo, po těch 5 cikátech, jenom toto. A pak měním a poslední je žabka, abych skončila. Však když se budete dívat na mě, tak jo, tak můžeme. Takže to. No, užijte si to tak, ono je to takové pěkné, to vánoční opravdu. To tom slyšíte, že jo? Jo, už to tam začíná. A vlastně v těch flažoletových je potřeba ještě, proč vám to někdy